Ahoj drazí a milí, všichni vás zdravím a jsem tu s dalším videem z kategorie TOP 10 a tentokrát to bude za měsíc únor. První kategorii je TOP písnička nebo oblíbený interpret. Já jsem dostala doporučení od své kamarádky a dostala jsem doporučení na francouzskou šansonierku s názvem, a teď nevím, jak se to vysloví, určitě jinak, píše se to každopádně z a z, tak zas nevím. Nicméně je to taková moderní, takové moderní pojetí francouzského šansonu a je to taková popová verze a je to velice zajímavé a byť člověk francouzsky neumí, tak se do toho velmi zaposlouchá a hrozně ho ty rytmy a ty písničky baví. Takže určitě na ní mrkněte, ona měla onehdy i koncert v Brně a myslím, že velmi úspěšný koncert, takže mrkněte a proč si ji nepustit třeba jako kulisu k nějaké práci. Za druhé je to oblíbená aktivita za měsíc únor. Mou oblíbenou aktivitou, protože víte, že jsem se snažila nějakou přidat, abych podpořila svoje hubnutí, svoji proměnu. Takže tou aktivitou se stal stepr, kdy vlastně šlapu a nebudu vám lhát, já u toho si čtu knížku, což jako není úplně ideální, ale prostřídávám to s různými pohyby rukou. A šlapu a vlastně tam tuším, že dvě sešlápnutí se rovná jakoby jednomu tomu počtu na tom stepru a jeden den se prostě našlapala 200, druhý den 300, krát dva počítejte, ne, jakože jenom 300, potom 400, včera jsem myslím byla na 500 a dneska míním dát 600 a plus k tomu dávám další nějaké sedy lehy. Nicméně tou aktivitou oblíbenou za měsíc únor je určitě stepr. Protože teď ty vycházky jsem moc nepraktikovala, i když třeba v neděli čapnu kočárek a jdu opravdu hodně kilometrů, tak když se podívám z okna, tak mi se prostě nechce vystrkovat vůbec ani nos ze dveří. Za třetí, oblíbený kosmetický produkt, tak tím se 100% stal ne třeba ten konkrétně tenhle balzám, ale všeobecně balzámy, protože zima, podzim, tohle hnusné zimní počasí, opravdu trpím na osychání rtu, takže já mám v autě balzám, u počítače mám několik balzámů, v kabelce mám balzám, u přítele prostě všude, kam se podíváte, leží balzámy a neustále mažu a mažu a mažu, protože není nic horšího, než když cítíte jako úplně plnou rty a praskají. Za čtvrté je to oblíbené oblečení, a to jsem si tady nachystala, musím to obrátit. Oblíbeným oblečením se stal tenhle ten kousek z Lidlu. Já vím, že s ním asi prodím a že ho mám neustále ve videích, nicméně já tenhle typ, nebo tenhle typ trička, tenhle ten styl už frčí asi tak 2 roky, ale jelikož já jsem opožděnec, tak jsem si ho koupila až teď a velice náhodně a moc se mi tahle ta móda kytíček a nápisu líbí. Za páté, oblíbené místo. Oblíbeným místem se stala restaurace na Jižní Moravě v Žabčicích, kterou velice doporučuji. Je to taková menší dědinka, je to restaurace s nějakým názvem, jmenuje se myslím, že jenom hotel, jako je to restaurace s hotelem. A tam jsme byli na valentýnském menu a mohu vřele doporučit, byla naprosto úžasná obsluha, jídlo bylo výborné a můžu říct, že i příznivá cena, která nás velice příjemně překvapila, takže tam se míníme určitě opět zase vrátit. Za šesté, oblíbená věc, to se možná zasmějete, ale mou oblíbenou věcí se staly různé potřeby na pečení a především plech na pečení muffinků. Za sedmé, oblíbený film nebo seriál. Tím oblíbeným filmem se stal film Lásky čas. Je to už starší film, nebo starší, já myslím, že nějakých pár let už má. Já už jsem ho jednou dokonce nějakým způsobem viděla, ale neviděla jsem ho celý, jenom opravdu začátek. A tenhle film je úžasný, on tam má chlapec nebo muž, cestuje různě v čase a mění potom vývoj těch událostí dál. A je to opravdu zajímavé, jak jednou životní změnou můžete naprosto přehodnotit a změnit nejen svůj život, ale i životy jiných lidí. A jde o to, což je myšlenka prastará, víme to všichni, jde o to, že bychom si měli prostě každý den užívat, tak jako by samozřejmě už byl ten poslední. Není to nic nového, není to nic objevného pod sluncem, ale s tímhletím filmem si to člověk zase krásně uvědomí a tak jako na konci filmu, tak mi zůstala vysí ta brada dolů a prostě jsem si říkala, jo, to jsem opět zase potřebovala, potřebovala jsem si to připomenout. Rozhodně je takový odpočinkový film, ale málo co už mě poslední dobou zaujme od začátku do konce a tenhle ten film k tomu rozhodně patřil. Za osmé, oblíbený nápoj nebo jídlo. Oblíbeným jídlem se za měsíc únor staly různé produkty z žitné mouky. Jsou to různé žitné chleby, celozrnné chleby a podobně.
Já už jsem se snažila vyřadit úplně bílé pečivo, takže kdykoliv, cokoliv, nějaký hlad, svačinka a podobně, tak sáhnu buď po nějakém celozrnném nebo žitném pečivu. Za deváté, oblíbený youtuber. Oblíbeným youtuberem se v poslední době stala Hana Visage Cocktail, kdy se to píše Hanna Visage Cocktail, to je vám asi jasné. Od Hanči jsem viděla zatím jenom pár videí, já už v odběrech mám déle, ale tak nějak jsem se na ní zaměřila až teď, protože jak už víte, tak mě nějak přestali bavit ty beauty videa. A Hanča tam má zajímavá videa o tom, jak je její život, jaký má názor na dané věci a podobně. Určitě Hanku doporučuju. Jsou to taková ta delší videa, kecací, kdy se zaposloucháte, můžete si třeba dělat nějakou práci na počítači, pustit si jako kulisu, rozhodně je to zajímavé. Já jsem tam zhlídla především ty její názorová videa, ty mě dost zaujala a můžu říct, že jsem měla hodně jakoby společných názorů, náhledů na život, na věci, co ona tam probírala a tak dále, že se hodně shodneme v různých názorech. Za desáté je to oblíbená kniha, což asi víte z Instagramu, je to Váška Viantaru. Tahle ta kniha úžasná, má asi 847 stran, které jsem já, prosím, přečetla zhruba za 10 dní, protože jsem samozřejmě hltala. Byly tam části, které nebyly až tak záživné, podle mě zbytečně rozvité. Ona, ta Diana, se podle mě v jistých částech rozepisuje až zbytečně moc, to člověk až tak nezajímá. Nicméně nastanou tam úseky, kdy najednou si říkáte, co s Claire a Jamie bude, a hltáte, najednou zjistíte, že jste přečetli 100 až 200 stránek, jen to lupne a nestačíte se divit. Nicméně je to dost takové závislostní. Já jsem, říkám, nepřeskočila jsem ani slovo, protože jsem se bála, aby mě náhodou něco neuniklo. Myslím si, že některé pasáže jsou zkrátka zbytečně rozvité. Nicméně přešla jsem to doslova jedním dechem, takže vřele doporučuju a právě samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale právě čtu další díl, kterém si určitě řekneme v dalším videu. Tuhle tu knížku prodávám na databázi knih, kdybyste někdo měl zájem, musím si udělat reklamu. Já vám děkuju za pozornost a napište mi třeba vaše top desítky za měsíc únor, abych se mohla například inspirovat do dalších měsíců. Já vám děkuju a přeju krásný den. Ahoj!